Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po delším čase bloger, cestovatel a komentátor, glosátor současných událostí, pan Ladislav Větička. Já vás vítám, dobrý večer. Dobrý večer přeju vám i všem posluchačům. Tak, pane Větičko, vy jste se zase jako obvykle coural po světě, byl jste na Kubě, tak jak to vypadá se ostrovem svobody? Podle některých je tam bída, hlad a lidi jsou tam nespokojení. Vy jste tam cestoval, jak známo, tak asi nechodíte po turistických akcích, ale po venkově a mezi lidmi. Jaké máte dojmy z té poslední cesty na Kubě? No tak to máme povídání opravdu na hodně dlouho dnes. Tak v krátkosti to vemem, protože pak máme ještě Balkán a další věci. No, to jsou dvě různé věci, Balkán a Kuba. Ne ani tak z hlediska geografického, ale z hlediska mých cest, protože některé cesty dělám pracovně, některé cesty dělám ze zájmu. Tak jak jsem na Balkán byl nucen jet pracovně, i když velice rád, tak Kubu jsem si vybral sám, protože jsem si potřeboval trošku odpočinout. Mm-hmm. Takže na Kubě jsem strávil měsíc a přesně jak říkáte, já opravdu se nevěnuju příliš těm místům, která jsou turisticky profláknutá a která jsou doporučována cestovními kancelářemi. Takže na Varaderu já jsem samozřejmě byl někdy před 2-3 lety, když jsem byl na Kubě poprvé, ale to jsem tam strávil 3 hodiny. To je přesně ta doba, kterou člověk mého typu, a myslím si, že i mnozí posluchači zvládnou tam být, vstřebat veškeré ty dojmy, které to místo nabízí, a zmizet pryč. Toto opravdu není místo pro aktivního člověka, který by tam trávil své volno nebo svou dovolenou. Takže já jsem opravdu strávil měsíc v malých městečkách, tam, kde turisté obvykle nejezdí. Když už jsem byl v hlavním městě v Havaně, tak to jenom chvilku a zase v místech, kde jsem chtěl trošku poznat ten život jinak, než nám předkládají naše mediální kanály, ať už zpravodajské, jako publicistické ve smyslu tištěném nebo tím obrazovým zpravodajstvím. Takže na vaši otázku, svobodná Kuba, hladová Kuba, je to otázka velice jednoduchá a je velice těžké na ní odpovědět. Já, když jsem byl na Kubě poprvé, někdy před, myslím, že to je 2 nebo 3 roky zpátky, tak mě samozřejmě Kuba překvapila příjemně svými lidmi, svým přístupem k životu, svou energií, radostí a nehledě samozřejmě k tomu, že když tady u nás je nepříjemně a kolem nuly, tak na Kubě je plus 25 až 30, ale ta teplota je příjemná. Pojďme k první otázce. No. Svoboda na tak, Kubě. Ano. Svoboda tam určitě je. Ve smyslu moci se pohybovat, kde člověk chce, nejenom já jako turista, ale i místní lidi. Svoboda tam určitě je ve smyslu poslouchat, co člověk chce. Pokud má nějaký příjem, myslím tím tedy rozhlasový nebo internetový, protože s internetem je to na Kubě trošku složitější. Vše je samozřejmě pod kontrolou a to je první problém, který našinec, Čech nebo člověk, který publikuje na Kubě má. Internet na Kubě je plně pod kontrolou vlády. Když chcete internet, tak si musíte koupit od jediné telekomunikační společnosti kartičku, mezi tím zaznamenají váš pas, vaše jméno, kartičkou se přihlásíte, nebo na kartičce je napsáno, že se můžete přihlásit na 60 minut na internet, což někdy znamená, že opravdu 60 minut na tom internetu být můžete, někdy jenom 20 minut nebo 30, to neovlivníte. Vláda samozřejmě sleduje, kde se připojujete, co píšete a tak dále. Je to svobodné z hlediska
toho občana nebo turisty? Určitě ano. Tak jako se u nás ptáme, jestli máme svobodu slova nebo svobodu projevu. Určitě máme svobodu projevu. Teď je otázka, jestli máme i svobodu po projevu, že? Ano, ano. Takže to je první úhel pohledu na to, dostat se ke zdrojům z ciziny. Zdroje z ciziny jsou, můžete si jako místní občan číst, můžete si povídat po Skypeu a Kubánci to velice rádi dělají, komunikují mezi sebou, internet není všude, je obvykle na těch hlavních náměstích a doma, když si ho zaplatíte, situace oproti tomu stavu před 2-3 lety je lepší, pokrytí je silnější, je vidět, že už si můžete i jezdit podle navigace a už jsou vidět i Google mapy a tak dále a tak dále. Pokrok v této oblasti rozhodně je. Jako turista tam člověk může být spokojen. Jako místní člověk, který potřebuje komunikovat a chtěl by komunikovat navenek, tak je to asi trošičku horší a určitě v okamžiku, kdy potřebujete získávat zdroje zvenku, tak získat můžete. Teď je otázka, jakým způsobem je použijete a k jakému účelu. Protože samozřejmě svoboda ve smyslu politickém na Kubě není pro místní lidi. Svoboda ve smyslu komunikačním, že byste kritizovali vládu nebo prezidenta, nebo se pokusili kritizovat Che Guevaru nebo Fidela Castra a vůbec vládnoucí politiku, tak takováto svoboda určitě na Kubě také není. Teď jsem mluvil trošku dlouho, je tam něco, co byste chtěl upřesnit? Mě by spíš zajímalo, tohle to je velice důležité, protože si musíme uvědomit, že něco podobného je i v Číně, ale mě by spíš zajímalo, pane Větvičko, jak tam žijí lidé, jak se tam cítí lidé. Jsou spokojení, jsou šťastní nebo jsou nešťastní? Jak se tam žije normálním lidem, ne v těch turistických vyhlášených centrech, ale tam, jak jste se pohyboval vy, ty normální lidé v těch městečkách, vesnicích, jsou spokojení? Jak jste to viděl vy? Jste mi připomněl, který to byl film. Samotáři, když se ta manželka ptá manžela, jestli je s ní šťastný, a dřív, než stačí odpovědět, tak ona mu řekne, ale jsi šťastný, jasně, že jsi šťastný. S kým jiným bys měl být šťastný, než se mnou? Ne, jsou šťastný. To je třeba říci naprosto otevřeně. Ti lidé si na ten režim zvykli, ten režim si zvykl na to, že ti lidé neprotestují, ti lidé nejsou žádným způsobem ekonomicky bohatí, nemůžou a nejsou zvyklí cestovat po ostrově. Standardně se mi stávalo, že jsem se bavil s místními lidmi o tom, že druhý den pojedu do městečka vzdáleného 150-200 kilometrů a standardně lidé odpovídali se zasněným pohledem, to je krásné, tam jsem nikdy nebyl. Tam se jednalo třeba o druhé nebo třetí největší město. Lidé nejsou zvyklí cestovat, přesto šťastní jsou, protože oni srovnávají, je to taková ta psychická teorie relativity podle Davida Grubera. I v tom kriminále můžete být šťastný, pokud to srovnáte s tím předchozím dnem a ten byl o něco horší než ten dnešní, protože dostanete kousek salámu třeba jako v tom Solženicynově příběhu. Takže ti lidé jsou šťastní, oni srovnávají svou zemi se zbytkem střední a jižní Ameriky. A já jsem měl možnost porovnat situaci, protože Jižní Ameriku neznám. Jenom na chviličku jsem měl šanci se podívat asi na týden do pobřežních států Mexika. A v okamžiku, kdy přijedete do nádherně vyšňořených pobřežních přímořských letovisek, do obchodů plného zboží, které samozřejmě ve srovnání s Kubou hýří barvami a zbožím, všude je 20-30 druhů piv, na rozdíl od Kuby, kde jsou dva, všude je obrovské množství ovoce, zeleniny, jakéhokoliv zboží, ale najednou před vámi vyskáče z kamionu 60 plně ozbrojených vojáků a rozběhnou se po městě a dávají vám najevo, že
tady není úplně všechno v pořádku. Že Kubánci srovnávají svou situaci s tou situací v Jižní Americe, kterou jim samozřejmě vládní propaganda ještě přikrášlí a dá jim najevo, že to, co mají na Kubě, to jinde není normální a obvykle. Mají tam bezplatné zdravotnictví a dá se říci, že to zdravotnictví je pořád na velice dobré úrovni, rozhodně v porovnání se střední a s Jižní Amerikou. Mají tam bezplatné školství a je vidět, že to školství má hlavu a patu a děti jsou vedeny k tomu, aby to fungovalo. Tady si myslím, že tady už i u nás zaostáváme a ti Kubánci to vidí a vědí. To školství je bezplatné a samozřejmě toto je pro ně hodnota, které si váží. Mají výhodu v tom, že sice vidí v televizi plné regály západního světa, protože samozřejmě satelitní televize tam jsou k dispozici a oni vidí veškeré věci ze Spojených států, ale také tuší, že to není zadarmo všechno. Je to zaplaceno kriminalitou, je to zaplaceno násilím, je to zaplaceno inflací. Jo, a teď se můžeme bavit, je to dobře nebo špatně, že vedle je inflace a ta sežere lidem výplaty a úspory. Na Kubě to tak není, jenže tam není co sežrat zase, protože lidé nemají úspory. Takže je to opravdu složité porovnávat dva naprosto odlišné systémy, kde Kuba se už snažila nějakým způsobem, řekněme, liberalizovat nebo demokratizovat svůj postoj k hospodářství a jsou tam povolená soukromá ubytování a soukromé restaurace a je to znát, to je prostě obrovský skok kupředu, nicméně vlastnictví výrobních prostředků je pořád ve veřejných rukou a ve rukou státu, takže lidé šťastní jsou, lidé rozhodně využívají veškeré té šíře svobody, kterou mají v těch mantinelech toho systému, který tam je. A teď je asi otázka, kolika lidem to tak vyhovuje a kolik lidí by chtělo změnu. Když jsem měl možnost se v soukromí bavit s místními lidmi, tak a ti lidé si byli jistí, že nejsou nikým odposlouchávání a byli si jistí v bezpečí, že já nejsem udavač, který by je režimu oznámil, tak v 90% případů ti lidé říkají, že jsou spokojeni s tím, jak to je. Spoustu věcí by rozhodně změnili, ale rozhodně by nezměnili ten režim jako takový, protože jistým způsobem se jim zažral pod kůži a jsou na něho zvyklí a nedokážou si představit, že by žili v nějakém jiném. Takže je to dlouhá odpověď, ale myslím si, že takhle to vystihuje asi tu kubánskou mentalitu. O Kubě se tak říkalo, viděli jsme mnoho videí a fotek, že tam není dovoz žádných nových aut, jsou tam mnohy vozy, které tam ještě dovážel Sovětský svaz, 40 let staré, že to ty Kubánci tam udržují v provozu úplně obdivuhodným způsobem, dokonce jsou tam americké staré vozy, které tam jezdili ještě za Batistova režimu. Jak to tam vypadá teď? Auta 40, 50, 60, 70 let stará, neustále tam jezdí. Je to součást státního režimu v této oblasti. Oni by klidně i podpořili nákup a dovoz nových aut ze zahraničí, ale ono to má hospodářské souvislosti. V okamžiku, kdy povolíte nová auta a oni povoleny relativně jsou, můžete si dovést auto. Jenže jako příklad dám, když si dovezete 25 let starou Fabii z České republiky nebo Favorita, tak za něho zaplatíte včetně daní a poplatku státu asi 1 000 000 korun. Když si vezmete, že průměrný plat Kubánce, který nepracuje v soukromém sektoru, tak je asi 1 000 korun měsíčně, tak je to prostě naprosto nedostupné. Ten stát to dělá záměrně, protože nákup auta samozřejmě znamená několik dalších souvislostí. Za prvé to znamená mobilitu těch lidí.
Socialistický režim samozřejmě nepotřebuje, aby se lidé nějak nadměrně zhromažďovali, ano, bavili, cestovali a viděli, jak je to tady ne jinde, ale přinejmenším na ostrově, ale hlavně to má souvislost s tím, že v okamžiku, kdy povolíte více aut, potřebujete samozřejmě řešit benzín, jehož dovoz je závislý samozřejmě na devizách, které stát získá zase prodejem svých věcí ven, a těch věcí, které může Kuba exportovat ven, tak opravdu mnoho není. Je to samozřejmě rum, jsou to doutníky, je to cestovní ruch, to znamená, že dováží turisty a z nich získává zdroje, ale nemá zájem stát, aby tyto zdroje okamžitě zase prodával ven za ropu. I když ten režim dostával ropu určitě za mnohem výhodnějších podmínek z Venezuely nebo ze států, které jsou s nimi spřátelené, tak to potřebuje nějakým způsobem regulovat a daňová politika u nových aut a vůbec u aut je taková, jaká je. To znamená, že stát nechce, aby to dělal, aby lidé nakupovali auta, spotřebovávali benzín a věnovali se těmto věcem a nákupu náhradních dílů a tak dále a tak dále. Pro nás to má výhodu tu, že samozřejmě, kdo je milovníkem aut a kdo chce vidět, kdo chce vidět živé muzeum, tak samozřejmě, co se týká aut, tak je to je neocenitelná škola. Tam jezdí auta, která opravdu jezdila za Batisty na počátku 50. let a jsou ve špičkovém stavu, protože ti Kubánci nemají žádnou jinou možnost, než opravovat a upravovat ta auta tak, aby pořád v tom provozu schopném stavu byla. Takže to je první výhoda. Druhá výhoda na silnicích je prázdno, na dálnicích, které jsou mezi Havanou, potom dále na západ směrem na tabákovou oblast Vinales nebo na východ na Santa Claru a na Guantanamo a Santiago, tak tam jsou dálnice, které jsou prázdné. Někdy teda v levém pruhu potkáte jet vola s vozíkem, a tím nemyslím člověka, ale tím myslím vozík opravdu tažený voli, neosvětlený i v noci, což je velice nebezpečné, ale prostě to musíte brát jako kolorit toho lokálního života. Takže to, co tady vyprávíte, tak z toho by měla ohromnou radost asi Greta a měla by dostat návrh, aby se jela podívat na Kubu, kde ten její nenáviděný automobilismus a prázdné silnice, tak to by jí muselo potěšit to její nemocné srdíčko. Co myslíte? Gretu by trefil šlak a asi by byl klid od ní, protože v okamžiku, kdyby viděla, ono je to tak, jak to bylo u nás za socialismu, v okamžiku, kdy něco omezíte, tak samozřejmě lidé si najdou svou cestičku, takže když zdražíte benzín, tak lidé líjí do těch nádrží cokoliv. A já teda nevím, co konkrétně líjí lidé na Kubě do nádrží, ovšem toto, kdyby Greta viděla, jakým způsobem vypadají splodiny, které jdou z těchto starých aut a jaký typ nafty a benzínu ty tam do nich lít, tak to by asi opravdu trefil šlak. Aspoň by byl vodní pokoj a to víte, že ještě znásobeno tím, že ona vidí přece, jak z těch aut uniká CO2 do vzduchu, že jo? Ona vidí molekuly CO2, tak já jsem si říkal, sakra, to je opravdu svatý člověk, když vidí molekuly CO2. Šťastná to žena. Pojďme z teplých krajin do Evropy zpátky. Říkal jste na začátku pořadu, že jste služebně projel Balkán a mě by zajímalo, kde jste byl a jak se tam žije na Balkánu. No, co se týká Balkánu, tak já jsem měl možnost od září do dneška udělat dvě velké cesty, kde jsem navštívil prakticky všechna hlavní města Balkánu, všechny státy, od úplně nejjižnějšího Řecka, Albánie a Kosova, Makedonie přes ty severnější, to znamená Bulharsko,
Rumunsko, Srbsko, Černou horu, naprosto všechno. Samozřejmě pokud byl čas a prostor, tak jsem se snažil věnovat zase tomu, co člověk nevidí, když jede po dálnici a snažil jsem se zajet do menších míst, abych viděl, jak žijí lidé v místních vesničkách a v místních malých městech. A to je samozřejmě úplně jiná písnička než na Kubě. Balkán je dnes naprosto rozvinutou oblastí, která se samozřejmě nedá srovnat s hospodářstvím, které je na Kubě a se systémem, který je na Kubě. Je velice smutné, že když porovnám stav dálnic mezi Prahou a řekněme mezi Řeckou Soluní, tak jednoznačně nejhorší úsek, i když zaberete státy, jako je Kosovo, nebo Bosna, nebo Rumunsko, tak jednoznačně nejhorší úsek byl u Hustopečí a u Velkého Meziříčí. Tady bohužel Česká republika takovým hrozným způsobem zaostala a takovým hrozným způsobem dělá ostudu sama sobě, že to se nedá s ničím jiným srovnat. Když si vezmeme třeba to Kosovo, které dnes je tady bráno jako symbol mafiánského státu a symbol islamizace bývalého Srbska nebo islamizace Evropy jako takové, což neříkám, že není pravda, to bez pochyby je. Ovšem ekonomicky tato část světa udělala tak obrovský skok dopředu za poslední 2 roky, kdy jsem v Kosovu nebyl. Například od jižní hranice z Makedonii je postavena naprosto nová dálnice v délce, a teď střelím, asi 80 kilometrů, až po hlavní město, skoro od Skopje, od Makedonie, až po Prištinu. A teď nevím, s čím bych to u nás srovnal. Představte si na Slovensku nějaké úzoučké údolí a vy s ním potřebujete vést dálnici. Takže v úseku asi 40 kilometrů, místo aby prostě razili tunely někde v těch klikatých údolích, tak oni postavili most, takže 40 kilometrů je vedeno na pilotech, které jsou v naprosto špičkovém technickém stavu. Já netuším, kdo to financoval, kdo financuje infrastrukturu, ale třeba Kosovo je v tomhletom na naprosto špičkové úrovni a takhle bych mohl pokračovat o každé zemi Balkánu. Pokud se týká silnic a dálnic, tak nejhorší stav je opravdu v České republice. Jak tam, určitě jsem se taky bavil s lidma, jak tam žijí lidé a hlavně by mě zajímalo, jak se v Kosovu dívají na to, že tam je největší americká základna v Evropě. Oni to vůbec neřeší, o tom se nikdo samozřejmě nebaví. Ta základna je, to je asi tak, jako kdyby třeba v severních Čechách prostě byla základna a vy jste se o ní bavil s někým z Brna nebo ze Znojma. To je prostě daleko. Co oči nevidí, to srdce nebolí samozřejmě, takže na jednu stranu to Kosovanům vůbec nevadí a vůbec to neřeší, na druhou stranu oni mají Ameriku a Německo jako své veliké vzory. Na jednom z prištinských náměstí je obrovská, možná pozlacená, možná jenom jediná socha Billa Clintona. Který jiný stát má sochu amerického prezidenta, který ještě naživu? To si myslím, že snad ani v afrických zemích není. Oni mají vůči Billu Clintonovi prostě obrovský respekt, mimochodem vůči Václavu Havlovi taky, protože je berou jako spoluzakladatele svého státu a mají přes Václava Havla překvapivě velice pozitivní vztah i k České republice. Když jste nakousl Kosovo, tak mimochodem ta naše státní propaganda je zase zaměřená jedním směrem. Možná si posluchači pamatují, je to 3-4 měsíce, 5 měsíců zpátky, kdy proběhla taková pseudoaférka s tím, že byli zadrženi čeští fanoušci, kteří údajně chtěli narušit mezistátní fotbalový zápas Kosovo-Česko a vypustit tam nějaký dron s nějakým prosrbským letákem.
Já jsem z toho okolností s touto skupinkou těch údajných fotbalových fanoušků byl v tom Kosovu asi před 3 lety. Jedná se o skupinku, která asi 7 let vozí humanitární pomoc, kterou si sami vyzbírají mezi svými přáteli a sami za své náklady jezdí do kosovských vesniček, do míst, kde pořád ještě žije srbská menšina, a snaží se pomáhat dětem, snaží se pomáhat ve školách, snaží se dodávat materiál, který tam chybí. A tahle ta skupina byla lživě obviněna s tím, že se pokouší narušit nějaký fotbalový zápas. Samozřejmě naše ministerstvo zahraničních věcí přes upozornění se tomu vůbec nevěnovalo. Tahle ta skupinka byla vláčena tiskem asi 2 nebo 3 dny, protože to někomu v Kosovu vyhovovalo a u nás to také nikdo neřešil. Mimochodem, tato skupina byla asi před měsícem v Bělehradě vyhlášena za humanitární skupinu nebo za humanitární čin roku, protože to, co oni dělají v tou svou aktivní činností, tak si myslím, že opravdu, opravdu výjimečné. Takže tolik asi ke Kosovu. Ještě ne, ještě necháme, ještě zůstaneme v Kosovu. Mě by zajímalo, samozřejmě Kosovo, já jsem taky toho názoru, že Kosovo vzniklo nezákonně. A to je jedna věc. Druhá věc, máme tady informace, že se snaží ti muslimové vytlačit etnické Srby a odtamtud vůbec pryč. Jak se vnímali, dostal jsi se do styku jak se Srby žijícími v Kosovu, tak s těmi Kosovany a jaký tam mají tedy vztahy pravoslavní Srbové a islámští nebo muslimští Kosované? No, my se samozřejmě jako Češi vždy tak nějak přikláníme k tomu, co je nám blízké, to znamená k pravoslavným Srbům, protože máme po desítky a už stovky let máme spoustu společných, ať už příjemných nebo nepříjemných historických zkušeností. Ano. Když jsem tady byl ještě s Rajko Dolečkem tady v Porubě 2 roky zpátky, zrovna jsem odjížděl do Kosova, tak vzpomínal na to, jak on jako malý kluk u svého tatínka, který pracoval na československé ambasádě v Bělehradě, tak byl svědkem toho, jak se v září roku 1938 tam zhromažďovaly skupinky Srbů, které se dobrovolně hlásily do jednotek, které měly jet na pomoc do československého pohraničí na obranu proti Hitlerovi. A to jsou věci, na které se prostě nezapomíná. Nezapomínejme, že Tomáš Masaryk cestoval po Evropě v době první světové války se srbským pasem a tak dále, a tak dále. Tady je mnoho společných vazeb mezi srbským národem a mezi českým národem. Takže my se tak nějak logicky vždycky klaníme k srbskému národu a ani ta propaganda při válce Spojených států proti Srbsku v 99. roce s tím moc neudělala. Nicméně ten konflikt mezi lidmi albánského původu v Kosovu vůči těm lidem srbského původu bych neřekl, že je náboženský. On je národnostní. Hmm. Je to zvláštní, ale na kosovských ulicích příliš nevidíte ženské zahalené jako v některých afrických nebo asijských státech muslimských. Rozhodně tam není ani tolik, kolik vidíte v Istanbulu na ulicích. Takže je to zvláštní, ale albánský živel, který samozřejmě je tak nějak životaschopnější, co se týká porodnosti, tak postupem času ovládal více a více z veřejného života a teď nebudem tady otvírat ty různé peripety posledních 20-30 let, ale prostě ovládal i tu oblast Kosova a potom s pomocí Spojených států amerických ovládal a já si také myslím, že nezákonně se zmocnil tohoto území a vyhlásil tady svůj stát. Ty vztahy, které jsou mezi Srby a mezi Albánci, jsou velice napjaté, jsou velice nepříjemné. Nicméně v osobním styku, ať už s Albánci lokálně žijícími nebo se Srby, samozřejmě vůči vám to nikdo nevyjadřuje.
To znamená, že i když jste na obědě, na večeři, na ulici se bavíte s Albánci, tak to jsou velice příjemní lidé, jsou to vzdělaní lidé, jsou to lidé, kteří mají přehled a dá se říci, že ten obraz, který je tady tak nějakým způsobem vytvořený tím, co se dělo v posledních 20 letech, tak není pravdivý, protože Albánci v Kosovu jsou pořád národem, který je tvůrčí a buduje to, co si vydobil nezákonně na Srbech. Nicméně ty vztahy jsou špatné. Když jsem byl s tou humanitární pomocí před těmi 3 lety v malých městečkách a v malých vesnicích, tak jsem byl osobně svědky toho, jak to začíná od malých dětí, které na ulicích bijou ty zbytky toho srbského osazenstva. To znamená, když tam jsou 5-6letí kluci a potkají se, je tam na jedné straně Srb a na druhé Albánci, tak si můžete být jisti, že jedni berou kameny a hážou po těch druhých. Ti Srbové jsou vytlačováni ze všech možných míst. Samozřejmě to osazenstvo na severní straně Kosova, tam, kde to přiléhá k srbským hranicím, tak je početnější za řekou, teď si nespomenu přesně, jak se jmenovala, za řekou, která protéká kosovskou Mitrovicí, tak samozřejmě tam je prakticky 100% osídlení srbské, pod na jih od ní je 100% osídlení albánské a ty zbytky srbského živlu, které zůstaly, tak jsou pod neustálým psychickým tlakem a popravdě řečeno já jako člověk bych tuto situaci asi dlouho neunesl a divím se, že ti lidé tam dokáží pod takovýmto tlakem pořád ještě žít. Já se taky divím, že neodejdu do Srbska. Četl jsem takový názor o tom, že oni, ti lidé, jsou tam srostlí s tou půdou, že tam žijí několik generací a že oni tam zkrátka, kdyby odešli, takže by to pro ně ten život neměl smysl. Na druhou stranu, pane Větičko, jak se tam vnímá snaha právě Albánie a toho albánského prvku v Kosovu znovu vytvořit takzvanou Velkou Albánii, protože ta má takový zálusk na to, aby Kosovo právě přes tu svoji poměrně četnou entitu, aby schramstlo celé Kosovo. Jak tam? Nejenom Kosovo samozřejmě, protože velká albánská menšina žije i v sousední Makedonii. V okamžiku, kdy skončili ty nepokoje v Kosovu vítězstvím albánského živlu, tak samozřejmě se logicky přesunuli vedle do Makedonie a to bylo po roce 2005. Naštěstí se tam situace uklidnila a makedonský a albánský živel tam žije tak nějak vedle sebe, nicméně je to napjaté. Takže samozřejmě, že Albánci by rádi dostali pod svoji kontrolu veškerá území, která jsou obydlena Albánci. A popravdě řečeno, já nezdílím názor mnoha mých kolegů a přátel, kteří pořád tvrdí, že Kosovo je Srbsko, protože já říkám, že když někdo řekne A, tak musí říct i B. Takže když někdo řekne, že Kosovo je Srbsko, dnes to tak rozhodně není. Kosovo není Srbsko ani státoprávně, ani co se týká osídlení. Teď nevím, typněme si, 90% obyvatelstva Kosova je albánského původu. A pokud řeknete, že Kosovo je Srbsko, tak musíte říct i to B. Jakým způsobem se to stane a co to znamená, aby se Kosovo opět stalo státoprávně srbskou enklávou, tak jak by to asi podle práva mělo být, protože pokud někdo řekne, že Kosovo je Srbsko, tak to znamená válku. Ano, přesně pokud, tak, ano. Pokud někdo tvrdí, že Kosovo není Srbsko, a to si myslím, že takový je dneska aktuální stav, Kosovo opravdu není dnes srbské a už se i těmi investicemi výrazně liší od srbského pohraničí a od srbských vesnic, které samozřejmě finančně jsou úplně někde jinde a co se týká infrastruktury, tak jsou někde jinde než to kosovské vnitrozemí a vesničky a infrastruktura. Já netuším, kdo investuje takovýmto způsobem do Kosova, ale je to znát na každém rohu. Takže bylo by logické, kdyby se
teď řeknu v uvozovkách, nefunkční stát Kosovo, kde Albánci mají 90% většinu, logicky spojil s Albánií. Jenže co by to znamenalo? To je prostě právní krok, který samozřejmě legitimizuje to, že když bude někde nějaká hodně hlasitá menšina, která bude hodně křičet a bude násilná a vytlačí své sousedy, tak nakonec to území ovládne. To je to samé jako u nás v Sudetech, kdy Němci nebyli spokojeni s řešením své otázky a tak dlouho křičeli a tak byli hlasití, až si nakonec na mocnostech vykřičeli Mnichovskou konferenci a vykřičeli si to, že budou přičleněni k Německu. To samé, tento samý signál by byl dán v okamžiku, kdyby se Kosovo přičlenilo k Albánii, a to by také znamenalo samozřejmě, že se okamžitě rozhoří válka v Makedonii, protože ten albánský živel by se cítil posílen a viděl by, že to, co se mu povedlo v Kosovu, tak se mu samozřejmě musí povést i v té Makedonii. Takže tady není žádné dobré řešení, když říkáme, že Kosovo je stát, který nevznikl legálně, dobrá, říkáme A, tak když se chceme vrátit k legálnímu stavu, tak to bohužel bez války není možné. Takže tady není žádné dobré řešení. On už před druhou světovou válkou, když si prohlásil Winston Churchill, že Balkán je vřící kotel a v podstatě pokud by tady v Evropě měla opět vypuknout nějaký ozbrojený konflikt, a teďka nemám na mysli ten drang na Chosten, tedy útok na Ruskou federaci, o kterým pořád ty jestřáby v Americe sní, tak se obávám, že něco podobného právě z tohohle toho důvodu, protože ty albánští představitelé, kteří sní o Velké Albánii, tak oni neustále budou ty nároky zvyšovat. Takže tady uvidím, opravdu si myslím, že to bude ještě nějaký čas trvat, než ta menšina těch Srbů z historicky srbského území, historicky velmi významného území, tak než bude totálně vytlačena. Takže já to taky nevidím dobře a spíš se kloním k tomu, že stejně nakonec tam ta Albánie vznikne, možná i za pomoci těch evropských hujerů a podobných, a hlavně tam o tom bude mít zájem Spojené státy, protože kdo ovládá, říká se, kdo ovládá Balkán, ovládá Evropu. Tak jak to vidíte vy, pane Větičko? Je to tak, nehledě k tomu, že samozřejmě od jihu vede dnes, jak jsem říkal, komunikace velice, velice důležitá od Makedonie, od Skopje, od Soluně prakticky, od přístavu Soluň řeckého přes makedonské Skopje, přes Prištinu nahoru, na Sevel, na Sarajevo, a jak jsem byl svědkem v tom září říjnu loňského roku. Přes tuhletu cestu vede jedna z tras migrantů a byl jsem svědkem toho, jak se potom zhromažďují na severozápadě Bosny blízko městečka Bihač, jestli se nepletu, kde byly stovky a tisíce migrantů, kterým zrovna aktuálně Chorvati zavřeli hranice a nechtěli je pouštět. Takže toto má určitě vliv na situaci v Evropě, a kdo ovládá tuto cestu, ten samozřejmě ovládá i politickou situaci v Evropě. Ale nedívejme se na Albánce jako na někoho, kdo je, neberme to negativně, podívejme se na to pozitivně. Je třeba vidět obrovské rozdíly mezi Albánci, kteří žijí v Albánii, a na Albánce, kteří žijí v Kosovu, protože překvapivě to jsou jako kdyby úplně dva různé živly a prvky a národy. Když jste v Albánii, kdekoliv, ať už v hlavním městě Tiraně nebo v malých vesničkách na pobřeží, malých městech na pobřeží nebo i ve vnitrozemí, tak se cítíte velice příjemně. Je to i jako turista, na turistu se na vás dívají jako na člověka, kterým tam přináší peníze, který se někde ubytuje, někde jí, někde si dá lahev vína, někde se jde podívat na nějaké kulturní věci, a je to velice příjemný a pozitivní vztah lokálních Albánců vůči turistům. Toto všechno
v Kosovu necítíte. Ti lidé, kteří tam jsou, tak jsou potomky pastevců, kteří byli v roce 46 a 47 po dohodách mezi jugoslávským Titem a mezi albánským šéfem Enverem Hoxhou, tak tito lidé dosídlili Kosovo po hrůzách druhé světové války, kdy Kosovo ztratilo velkou část srbského obyvatelstva, a Enver Hoxha naprosto cíleně tam dosídlil pastevce z hor, kteří samozřejmě jsou kulturně a mentálně a vzdělanostní úrovní úplně někde jinde, než byli a dneska jsou Albánci na pobřeží, kteří samozřejmě jsou zvyklí a byli zvyklí obchodovat ať už s Itálií, která dlouho toto území ovládala, nebo s Řeckem a s dalšími okolními státy. Takže berme to pozitivně. Já bych doporučil posluchačům, pokud se jim naskytne příležitost, určitě navštívit, pokud ne Kosovo, kde přece jenom není tolik památek k vidění, tak rozhodně Albánii, která je nádhernou zemí a která je zatím neobjevenou perlou, protože vemte si, že Albánie je na jih od nejznámějších chorvatských přístavů a nádherných měst, jako je Dubrovník, je na sever od řeckých ostrovů, takže moře je tam nádherné a infrastruktura, kterou dnes Albánci mají na pobřeží, od hotelů přes restaurace, přes parkovací místa, přes letecké spojení do Tirany, to všechno je na špičkové úrovni a Albánie si myslím během 2-3 let bude velikým hitem mezi zeměmi Jaderského moře. Na druhou stranu, jak známe z případů jak těch dvou studentek, tak těch party těch mladých, kteří tam v těch horách bez stopy zmizeli, tak právě v albánských horách, tak to zase ty české turisty trochu odrazuje. Nikdy se tomu nevyhnete a nikdy nevíte, kde narazíte na idiota. To se může bohužel stát v Beskydech právě tak, jako někde v albánských horách. Že se to stalo v albánských horách, my připomínáme teď záležitost, která je 20-25 let stará, která je z doby, kdy v Albánii byly vydrancovány všechny sklady zbraní a tyto zbraně se dostaly mezi obyvatelstvo. A to obyvatelstvo, co si budeme povídat, je od těch, kteří mají IQ 150 až po ty, kteří mají IQ 50. A na pitonce narazíte vždycky. Takže čím riskantněji člověk cestuje a ty poslední problémy, to je kolik, 2-3 roky zpátky, kdy tam byli ti turisté zavražděni, tak prostě jezdili stopem a narazili na pitomce. S tím nic neuděláte. Já jezdím také stopem, pokud mi to situace dovoluje a mám na to čas, protože se tak dostanete k místním lidem a dostanete se na místa, kde byste se v životě nedostali. Bohužel někdy můžete narazit na něco, co zrovna příjemné není nebo je přímo tragické. To se ale může stát opravdu kdekoliv. Poslední otázka, co se týče toho Kosova, je tady po Evropě všeobecně známá kosovská mafie, především jako drogové kartely a kosovské cesty drog do Evropy jsou taky profláknuté a všeobecně známé, tak jestli pak se tam v tom Kosovu o tom to hovoří, jestli to vědí ty lidé, jestli to tam se netutlá, nebo jak to tam je mezi lidmi o té kosovské mafii, známé kosovské mafii? O kosovské mafii víme my, ale neví oni samotní Kosované. Právě. Oni samozřejmě, tak jako to dělá každý mafiánský šéf, tam, kde je doma a tam, kde má svůj dům, tak tam se snaží držet pořádek a řád. Takže naprosto jednoznačně kosovská mafie existuje, albánská mafie existuje, své aktivity mají ve Švýcarsku, v Německu, v bohatých státech západní Evropy, protože ten svůj kokain nebudou prodávat žebrákům někde v Bulharsku nebo v Rumunsku nebo v Česku, ale zaměřují se na bohaté státy, s tama plyny jejich bohatství a to bohatství oni reinvestují ve své zemi
a zvelebují v úvozovkách to své okolí. To znamená, ve svém okolí jsou přijímáni velice pozitivně. Já osobně mám pocit, že jsem měl možnost bydlet asi dvakrát v hotelu, který byl jednoznačně postaven z ne zrovna legálních peněz, které byly nádherné, ale které by se prostě sami neuživily z turistického ruchu, protože byly v místech, kde prostě žádný turistický ruch není. Vy se tam ubytujete jenom proto, že člověk po 12-hodinové jízdě je úplně hotový a potřebuje prostě kdekoliv si sednout, dát si kafe, dát si pivo a jít do nějaké čisté postele, a když vidíte takový hotel, tak se zastavíte, že jo? Pak se bavíte s personálem, komu to patří, kdo to postavil, z čeho tam žijou, když je tam mezi personálem 20 lidí a vy jste jediný host a vidíte na nich, že jim není příjemné odpovídat. Takže rozhodně to tam je, funguje, ale místní se o tom nebaví. To je prostě tabu pro ně. A nechtějte zabrušovat do nějakých podrobností. To není pro nikoho tam z místních příliš příjemné. Jasně, oni to tuší, ale zkrátka je to tabu, správně jste to řekl. Pojďme teď na jinou událost. Mě by, pane Hvětičko, zajímal váš názor. Já se musím přiznat, že rád čtu vaše blogy, vaše klosy v té jaderné ostravštině. To je nádherné. A co říkáte na to, že v době šílení s koronavirem, já vím, že koronavirus není bagatelizován, nebo nechci to bagatelizovat, nicméně si myslím, že to šílenství je schválně přehnané. Ale v této době se v Evropské unii vydal zákaz vstupu kohokoliv cizího do budov Evropského parlamentu výjima poslanců a jejich asistentů. A ejhle, přijede tam jakási mladá, duševně nemocná holka, 17-letá, vypadá na 12, přijede tam ve staré mikině, v nějakých špinavých válenkách. Oni ji tam pustí, aniž by se na ní stahoval zákaz. Ještě tam pustí jejich ochránce zeleně. A ona tam na ty poslance, co tam byli, tak řve a zprostě jim nadává. Jak by se to okomentoval, pane Větvičko? Já jsem z toho byl zděšen, teda abych se přiznal a řekl jsem, že tady na tomhletom příkladě se jasně ukazuje pravdivost pohádky, myslím, že to byl Andersen, kdo ji napsal, Král je nahý. No, je to tak, ale my všichni víme, že tady se nejedná o nějakou 12 nebo 15 letou holku, tady se jedná o symbol. Ano. Ona byla vybrána kvůli některým svým vlastnostem, kvůli té nemoci, kterou má, protože to všechno vzbuzuje v lidech nějaké emoce, a byla naprosto špičkově vybrána jako symbol, jako řekněme maskot nějaké víry, jako maskot něčeho, co můžeme srovnat s náboženstvím, se zeleným náboženstvím, se zeleným šílenstvím, a ona je naprosto perfektním maskotem. A samozřejmě ten, který jako maskot vybral, tak ten jí vytváří cestičky do Spojených národů, do Evropského parlamentu a otvírá jí dveře. To není tahle ta 12-letá, já nevím, kolik ona má, holka, kterou by někdo chtěl rád poslouchat, ale ona je prostě hlavou té obrovské zelené hydry, která je za ní schovaná, a ona papouškuje to, co je předkládáno. To je naprosto všechno, co k tomu chci říct, protože to si teprve, až si lidé uvědomí, že tady je s nima hrána obrovská nestušná hra, kdy jsou z nich dělání pitomci, a tahle ta holka řve na poslance ze všech evropských zemí a dělá z nich pitomce, a oni ještě tleskají. To je příšer. Je to příšerný. Další takový nesmysl, aspoň z mého hlediska, bylo revokování zastupitelstva města Prahy a znova obnovení Mariánského sloupu. Teď se asi na mě naštvou katolíci a vyznavači symbolu Panny Marie, ale já jsem 100% při znalosti věcí přesvědčen o tom, že tenhle ten symbol
není na oslavu žádného vítězství na Švédy, ale je to symbol poroby českého národa, protestantského nebo husického českého národa, bratrského Habsburky. A to, co jsme udělali, tak to pražské zastupitelstvo, co rozhodlo, tak jenom svědčí o tom, že něco jako národní hrdost u těchto lidí absolutně chybí. Jak to vidíte vy, pane Větvičko? Já bych nechtěl ani tak komentovat ten sloup, protože když se podíváme na historické souvislosti mezi husity a mezi postavením toho mariánského sloupu, tak se bavíme o letech, řekněme, 1430, kdy husité byly na vrcholu, a 1650, zase přibližně, kdy byl postaven sloup. To je rozdíl 200 let. Takže tady ty pohledy můžou být různé a hlavně zase po 300 letech můžou být naše pocity z toho a naše pohledy na tu historii naprosto odlišné. Já osobně jsem naprostým odpůrcem bourání jakýchkoliv soch a jakýchkoliv pomníků a přejmenovávání ulic. Byla to obrovská chyba, že jsme začali bourat sochy Hradeckého a přejmenovávat ulice po významných rakouských politicích nebo potentátech té doby. My jsme to měli nechat. Měli se to nechat a nechat u toho vysvětlující cedulku, kde by ten daný režim, řekněme té první republiky, popsal, co si o tomto konkrétním politiku vymyslí. Kdybychom to nechali, tak se v životě nemůže stát, že přijde další vlna, teď samozřejmě neberme vůbec v úvahu přejmenovávání za protektorátu, protože to je úplně, to má úplně jiné konsekvence. Ale lidé by přece nemohli potom nechat zase po 48. přejmenovávat ulice po nejrůznější vítězné únory a rudé říjny, protože to je prostě příšerné. A místo, abychom se po roce 90 vrátili k původním názvům, tak už jsme tady měli ty původní názvy dva nebo tři. Měli jsme jeden název za Rakouska-Uherska, jeden za republiky, jeden za protektorátu, něco jiného bylo po 48. roce. Takže to, z toho je obrovský a neuvěřitelný zmatek. I ty sochy, které jsou a byly postaveny, tak jsou prostě historickou součástí nějakého režimu a nějaké doby. A když to přeženu, když si řeknete, no a vy byste souhlasil třeba s tím, aby tady někde byla socha Adolfa Hitlera, jak mi někde nějaký posluchač vytkl. Za prvé, žádná socha Adolfa Hitlera v českých zemích nebyla. Za druhé, i kdyby tam ta bysta někde na tom náměstíčku byla. A představíme si, že by tady u mě v Porubě kousíček odsud byla veliká socha Vladimíra Iliče Lenina v nadživotní velikosti, která samozřejmě po roce 90 byla sejmuta a dneska je někde v lapidáriu. Paradoxně ten podstavec, na kterém stála, tak byl posunut asi o 500 metrů dále a dneska je na něm bysta nebo plaketa našemu velkému exilovému politikovi a potom našemu politikovi opravdovému po 90. letech Pavlu Tigridovi. Takže to jsou naprosté paradoxy. Já nesouhlasím s tím, aby se sochy bouraly a stavěly podle toho, jaká je zrovna aktuální politická potřeba. A to, co dělají v Praze, to je něco příšerného. To je jako kdyby si dítě hrálo s nějakou hračkou, pohrávají si s přejmenováváním ulic, kde si připadáte, jak kdyby to dělali někomu, jak kdyby děcko pošťuchovalo to druhé dítě, protože to toho druhého naštve. Baví se o sochách, o tom, která by tam mohla být, která tam nemůže být, co ten člověk udělal dobrého v 60. letech, co špatného ve 40. a opačně, to je něco příšerného, to, co se děje v Praze. No právě tady z náměstí pod Kaštany, ono to je malinký náměstíčko, tak to se paradoxně, i když v němčině samozřejmě, nebo dvojjazyčně, zůstalo pojmenováno pod Kaštany i za protektorátu. A teď se to pojmenovalo po člověku, který se po boku Jelcina
velice přičinil o devastaci Ruské federace, rozbíjeli to s Jelcinem, jak to šlo, zkrátka nastolili třejnou cestu do kolonie, jako jsme skončili my, a já to taky nevidím jinak, pane Větvičko, než jenom jako snahu pana primátora Hřiba se zviditelňovat tak, aby se přinejmenším stal aspoň premiérem příštím. No, myslíte pan Hřib? Ano, pan Satan Hřib. Děti se přece nemohou stát premiéry. To musí teprve dospět, a ten, než dospěje, tak to budou desítky a desítky let. Tak děkuju. Ne, je to smutné, to, co předvádějí v Praze, ale není to jenom Prahou. Tyhle ty problémy s těmito levicovými, levičáckými úchylkáři, ať už to jsou Piráti, nebo Zelení, nebo nejrůznější odnože, ty jsou přece i v Brně, jsou i tady v Ostravě, když naštěstí nejsou až tak vidět a slyšet, ale je to symbol dnešní doby a nedá se nic dělat proti tomu, třeba bojovat, vystupovat, ukazovat lidem, že jsou jiné pohledy na svět, protože bohužel mediální zrcadlo, které nastavuje téhleté době tvář, tak je nastaveno tak, aby tito lidé měli co nejširší audienci a aby měli ty svoje názory možnost rozšiřovat na všechny možné světové strany, a pak to bohužel vypadá, že jich je mnoho. Není jich mnoho, je jich pár, jsou to blázni, a jako na blázny se na ně musíme dívat. Ale oni jsou to blázni nebezpeční. Podívejte se jenom, kolik už dalo stížností Pirátská strana na Českou republiku do Bruselu. Mně to připadá jako ti děti ve škole, které když něco neuměli anebo se jim ti ostatní smáli, tak žalovali paní učitelko, oni mě říkají, že jsem blbec. Jo? A tohle to dělají přesně ti Piráti. Já se domnívám, že do příštích parlamentních voleb se tak v podstatě zprofanujou, že už snad nebudou moci mít ty preference, i když, a to je moje otázka, pane Větvičko, myslíte si, že ta mladá generace s totálně vymitými mozky prohlédne, anebo zůstane dětmi po celá desetiletí, tak jak se to prorokoval panu primátorovi Satanovi? Obávám se, že B je správně. Obávám se, že na to, aby prohlédli, tak potřebují dlouhé desítky let. Dejme samozřejmě Pirátům a dalším šanci, aby se historicky znemožnili. To je bohužel demokratický systém, který v okamžiku, kdy si zvolíte špatnou stranu, tak jim musíte dát šanci na to, aby taky ukázali, že to, co dělají, tak to může mít škodlivé následky. A věřme tomu, že v parlamentních volbách se to ukáže. Já bych až takový optimista nebyl. Obávám se, že i v dalších parlamentních volbách Piráti v poslanecké sněmovně budou, my to uvidíme možná už brzy v krajských volbách, že ovládnou další zastupitelstva. Já bych tady nebyl příliš optimistický, protože mladí a neskušení, kteří prvovoliči, kteří přichází k volbám, tak je berou jako alternativu k tomu ostatnímu v uvozovkách zlu, které v tom parlamentu je. A popravdě řečeno, když se podíváte na parlamentní strany v parlamentu zastoupené, tak tam není moc kde z čeho vybírat. Takže je to i známka únavy a známka deprese lidí z toho, že ať zvolí cokoliv, tak se nic podstatného k lepšímu nemění. A můžeme potom pokračovat potom po pauze po 20. hodině, ale my ve srovnání třeba s Polskem nebo s Maďarskem, tak jsme za posledních 20 let neuvěřitelně zaostali a ano. Prohlubuje se to. Myšlenkově, morálně, vědomostně máte pravdu. Budeme se o tom, pane Větvičko, bavit po přestávce 10:40 a vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami na telefon 731 720 756 a samozřejmě po 10:40 i volat. Já doufám, že už mi bude telefon fungovat. Takže, pane Větvičko, my si dáme teďka 15 minut přestávku a potom se bude těšit na další povídání, ano?
Děkuji a doufám, že se spousta v těch minutách. Já taky doufám a zůstaňte připojen, abychom nemuseli navazovat spojení. A je po přestávce a já volám pana Větičku. Slyšíme se? Slyšíme se a děkuji za toho Karla Kryla, to jste mě udělal radost. Nevím, jestli jste četl můj včerejší blog. Včerejší blog jsem ještě nečetl. Je to zrovna o Karlu Krylovi. Tak protože to bylo kouzlo nechtěného. Jenom v kratičce, on 11 měsíců před tím, než takhle tragicky mlád v necelých 50 letech zemřel, tak psal se mu příteli a rozhodl se, že ještě 11 měsíců bude tvrdě pracovat a teď budu citovat. Rozhodl jsem se pokračovat ještě 11 měsíců a pak hodlám v Československu zakončit všechno, co bylo. Nevím, jestli to do té doby zvládnu, ale snažím se o uzávěrku. Tenhle dopis datoval v dubnu roku 93 a přesně o 11 měsíců později podlehl infarktu na Mnichovské ulici v březnu roku 94. Takže člověk by si měl asi dávat pozor na to, co dělá, co píše a na co myslí. Tak ono se o tom hovoří všelicos. Já jsem dokonce slyšel, že on v té nemocnici on nechtěl žít, on, že si vytrhal všelijaké ty hadičky, na co byl napojený. Takže ano, my jsme teďka nedávno vzpomněli jeho výročí úmrtí. Jsme o tom hovořili taky. No a právě proto jsem ho zařadil a já, víte, pane Větičko, co je zajímavé, a to mě zajímal váš názor. Pokud někdy teď hrají opět v rádiu Karla Kryla, tak jsou to písničky, které skládal v době emigrace a ty moderní, porevoluční, ty se nehrajou. Právě proto my je hrajeme tady, protože se nikde jinde nehrajou. Tu a tam byla slyšet demokracie, ale to je všechno. Ostatní písničky se vůbec nehrajou. Karel Kryl je zase zakázán. Co tak, jako vždycky byl. Přesně tak. Já bohužel jsem Karla neslyšel z normálního rozhlasu snad 10 let, takže vůbec nevím, že by se cokoliv od něho hrálo. Ono je pravda, že dramaturgicky to nezapadá do toho proudu těch dnešních, s prominutím, idiotských rádiových stanic, kde se omílají do nekonečna pořád stejné skladby, pořád stejných autorů. A jenom si uvědomte, kdy jste naposledy slyšeli kohokoliv z české rockové scény třeba 70. 80. let, ať to vezme od popových olympiků přes povolený katapult až po brněnské Progress 2 a desítky dalších kapel. U nás se nic takového nehraje a preferuje se idiotská angloamerická hudba, kterou tady oblbujeme všechny lidi. Je zvláštní, že když překročíte hranice kamkoliv, ať už do Polska, do Rakouska, do Maďarska, na Slovensko, do Německa, tak ten formát stanic od sebe rozeznáte. Ty stanice jsou odlišné. Hrají jinou hudbu a když hrají ten pop středního proudu, tak je to jiný pop a je to hudba, kterou je radost poslouchat. U nás, když jedu autem a jezdím autem velice často, ať přiladíte na jakoukoliv stanici, kromě dvou nebo tří, které výrazně vybočují z toho šedivého středu, jako je, já nevím, country radio nebo radio beat nebo některá rocková rádia, tak všechny hrají naprosto stejnou, příšernou, šedivou muziku. Máte naprostou pravdu a já teda poslouchám, když jedu autem, tak poslouchám country rádio a tam právě tu a tam toho Karla Kryla zahrajou. Ale říkám, jinak to je strašné. Ale zeptám se vás, vy si myslíte, že vůbec teďka máme nějakou dobrou současnou naši muziku? No já. Každopádně. Jenom za ní musí člověk zase do undergroundu, aby si ji poslechnul. Já to vidím tady kolem vedle sebe, tady vzniká, nemůžu říct velká spousta, ale tady
pořád prostě je tvůrčí prostředí, kdy mladí, ne až tak mladí, i staří muzikanti, kterým dnes 50-60 let, tak pořád tvoří, skládají a hrají. Hrají, řekněme, na protest proti tomu, co se děje tady okolo, protože musí bojovat s tím vším, co se kolem nás děje. Všimněte si, že lidé už nechodí do restaurací. Možná to byl záměr zbavit lidi možnosti komunikovat mezi sebou. No jistě. Takže nechodí do restaurací. Pardon? Přesně ten záměr zákazu kouření z Evropské unie, to vzešlo, tak to bylo právě proto, aby se lidi nemohli scházet a nemohli proti ním kout pikle. A takže dneska, když zajdete do restaurace, tak neříkám tam, kde se vyvařují obědy, ale normální klasický lidový hospody, tak tam dneska nenajdete, to je prázdno většinou, aspoň tady na vesnici, ale ty lidi se scházejí potom na těch v létě nebo na jaře, když je teplo, na těch před zahrádkách, protože si dají to pivo, k tomu si dají to cigáro strejcové a tam si povídají, já jsem přesvědčený, pane Větvičko, že ten zákaz kouření nebyl kvůli nějakému pseudozdraví a takovýhle věcem, ale jenom kvůli tomu, aby znemožnili a stížili lidem se sdružovat a domlouvat. To jsem o tom přesvědčený. Znemožnit, stížit a znechutit. To ano. Je naprosto přesné. Všechny ty kontroly, pokuty, pseudokontroly od hasičů, kteří vám dají pokutu, když máte hasičák o 10 cm výš nebo níž, než má být. Všechny ty kontroly od živnostenského úřadu, které vám dají 2000 korun pokutu za to, že nemáte na dveřích nálepku, že jsou že je to nekuřácký prostor, ale že to máte až metr zatím, že přece všechny prostory jsou u nás povinně nekuřácké, to je nezajímá a tak dále a tak dále. Ale bohužel, když se podíváme na okolní národy a jejich odpor vůči establishmentu, tak jsme zase na posledním místě. Včera jsem byl na Slovensku, tam se normálně kouří v barech. Včera, předvčera jsem spal v Rakousku. Byla to restaurace, nebylo to úplně příjemné, bylo tam jídlo, ale lidé tam u toho kouřili doutníky a viržínka a zase to jde. Nebavme se vůbec o situaci v Řecku nebo v některých barech v Polsku nebo na Balkáně od Bosny přes Srbsko a Bulharsko, kde se normálně bez problémů kouří, lidé se scházejí, komunikují mezi sebou, restaurace jsou plné, jsou tam mladí, jsou tam lidé středního věku, jsou tam staří a společnost funguje. My jsme se zase nechali zatlačit do kouta a někde do těch našich chalup a chat, kde brbláme, že to nestojí za nic, ale neděláme nic proti tomu. A když do restaurace přijde kontrola živnostenská a odporným způsobem se snaží získat cokoliv, aby mohli napařit pokutu, tak ostatní lidé v restauraci skloní hlavy a dělají, že tam nejsou a že není nic vidět. To je bohužel naše chyba. To je jedna z našich typických českých vlastností. A teď jste mi připomněl, pane Větvičko, to, co říkával můj děda, můj totec. Takhle se totiž chovali lidi za protektorátu. Přesně takhle. Přesně tak. Ale mě by zajímal ještě, když dám prostor otázkám, váš názor. Včera požádala policie poslaneckou sněmovnu, mluvila s členem toho mandátního a imunitního sněmovního výboru panem Grospičem o vydání k trestnímu stíhání poslankyni SPD Karlu Maříkovou za to, že v loni na svém tweetu uveřejnila informaci o tom, že jestliže Evropská unie tvrdě vyžaduje zákaz invazivních rostlin, nepůvodních rostlin a živočichů v Evropské unii. Například se mají vykácet všechny akáty, vybít všechny nutrie, které se usídlily v přírodě a další, tak stejně tak by měla zakazovat ilegální migranty, protože jsou to také nepůvodní invazivní druhy. A za to jí policie chce stíhat. Ten mandátní a imunitní výbor se má rozhodnout příští úterý ve sněmovně. Pane Větvičko, co říkáte na to, že Česká republika
se přiřadila po bok státu, jako je Německo, které bude lidi sankcionovat, zavírat a soudit jenom za projevený názor. Je to něco příšerného, kam jsme dospěli. Co vy na to říkáte? Zrušme ten parlament. My ho nepotřebujeme. Parlament je přece žvanírna, kde by měli zástupci tohoto národa mít možnost říci a projevit svůj názor tak, aby bylo možno vybrat z nich to nejlepší a nejvhodnější. Pokud toto nebude možné a pokud někdo bude postihován za svůj názor, ať je jakýkoliv, zvláště v parlamentní sněmovně nebo zvláště v době, kdy je zvolen zástupcem tohoto národa, pak takový parlament nepotřebujeme, zrušme ho, nechme rovnou pouze totalitní prvky státní moci, které budou perzekvovat cokoliv, co se nebude někomu zamlouvat a kohokoliv, kdo se komukoliv znelíbí. Ať už je ten výrok, co ta paní napsala, pravdivý anebo ne, to já nebudu tady řešit, ale pokud je zabráněno, pokud je bráněno i poslancům tohoto národa svobodně hovořit a vyjadřovat své názory v době, kdy jsou ve funkci, pak takovýto parlament ani senát nepotřebujeme. Zrušme ho. A není to náhodou opačně? Neměli bychom my udělat tento parlament, kdyby teda fungoval tak, jak by měl, neměl by on zrušit takové vedení policie, protože někdo o tom z té policie musel rozhodnout, které jde proti naší ústavě, proti základní listině práv a svobod, protože svoboda slova je zakotvena v ústavě, je zakotvena v základní listině práv a svobod, kterou ratifikovala náš stát, a takhle je to pošlapáváno. Nebylo by tady spíš na místě sankcionovat anebo zrušit lidi, kteří o tomto rozhodli? No, ale to jsou dvě spojené nádoby, že jo? V okamžiku, kdy výkonná složka státu, tedy vláda, která je kontrolovaná parlamentem, nefunguje a je schopná jedním svým orgánem, tedy tou policejní rukou, je schopná šahat zpátky do toho parlamentu a perzekvovat lidi, no tak to nefunguje. Tak buď to zrušíme vládu, anebo zrušíme ten parlament. Jedno z toho je zbytečné, protože jestliže něco nefunguje mezi těmito dvěmi orgány, no tak pak je to špatně a pak to samozřejmě, co si budeme povídat, je to zase jedna z cest, jakým způsobem ukazovat lidem a říkat jim, držte hubu. Přesně. Nemluvte, nekomunikujte, nebo když budete komunikovat, budete potrestáni, protože bez výjimky my můžeme šáhnout na kohokoliv, ať je to poslanec, prezident nebo nějaký obyčejný dělník dole v hospodě. V podstatě tato totalita, která tady nastala, a zase se ptám tímto, je totalita za minulého režimu pouhou selankou, protože tady tato totalita vás chce trestat i za myšlenky, ne za činy, i za myšlenky, za podněcování, předsudečná nenávist a podobně. Jak se na tohle díváte? To není už přeci, demokracie tady není, nikde není na světě, ale to, co se děje tady v České republice, sám se to říká, že to jinde takhle nefunguje. Jak mají se ti čeští lidé bránit do prčice, aby si mohli sednout v té hospodě a když chtějí si zapálit? Teďka mi budou nadávat zarputilí nekuřáci, ale vždyť tady mohli být a byly tady nekuřácké a kuřácké hospody. Tak co na tom bylo špatného? Jak se zvolili bránit? Jsme si to, co jsme si zvolili, a to, co jsme si zvolili, nám nastavilo tento režim. To znamená, že je to samozřejmě v nás, je to odraz národa. Nebudeme si říkat a namlouvat si, že my jsme ti hodní a ti nahoře, nebo ti v Praze, nebo ti v parlamentu jsou ti zlí. Ne, je to odraz nás samotných. A samozřejmě, když je člověk v restauraci, v hospodě, kdekoliv, v Porubě, v Praze nebo někde na vesnici, tak to vidí ten odraz, pokud ještě v té restauraci někdo je, tak ten odraz tohoto národa prostě tam je. Jsou tam lidé hloupí, jsou tam lidé
normální a jsou tam lidé chytří. A bohužel v tom parlamentu je to úplně stejné a v té vládě je to velice podobné. Takže nadávejme sami sobě. Přesně tak, ano. To není bohužel dáno nikým jiným, že na nás Brusel tlačí. To je fakt. Ale ten stlačí úplně stejně na Maďary, na Poláky, na lidi v Bulharsku nebo v Řecku. A je otázka, co s tím lidé udělají. U nás, bohužel, naše mentalita je daná tím neodporovat, čekat, protože co kdyby náhodou oni na nás přišli a něco po nás chtěli a stíhali nás a kazili nám život, to nám přece nestojí za to. Je to pravda. My jsme byli i za minulého režimu horší než Turci, poturčenec horší Turka se říká, protože my jsme byli opravdu papežtější než papež, to je snad opravdu český rys. Ale půjdeme, pane Větičko, na otázky. Dobrý den. Podle mého názoru čtenáři i dnes reprezentují typickou maloměstskou část veřejnosti, bývalí voliči Václava Klause a tvrdí zastánci polistopadového vývoje. Ti, co se vysmívají alternativě. Přesto pan Větvička dokáže mezi tuto společnost propašovávat nemainstreamové informace. Jak to děláte? Ptá se pan Jiří. To je hezká otázka od pana Jiřího. Já nevím. Čím díl píšu, a už je to přes 11 let na blogu i dnes, tím víc těchto otázek tady je, jak je možné, že pořád poté, co mnoho jiných autorů bylo zlikvidováno a bylo přesunuto na jiné servery, bylo jim zakázáno publikovat na iDnes, jak je možné, že já se svými názory tam pořád jsem volen posluchači po 6 nebo po 7 za sebou blogerem roku a tak dále. Nevím. Nemám na to odpověď. Musím říct, že na iDnes nejsem cenzurován, nikdo mi neháže klacky pod nohy, nejsem ani zastáncem Babišových názorů, ani jsem nebyl zastáncem předchozích Paroubkových nebo Topolánkových názorů, přesto jsem se tam nikdy nesetkal s cenzurou. Možná je to něco, co v okamžiku, kdy jsme vydávali knížku Helmut, která teď nedávno vyšla v oficiálním nakladatelství, a předtím knížku Šifry Ladika Větvičky, ve které jsou moje první blogy z prvních 2 nebo 3 let mého psaní, tak když jsme přemýšleli o názvu, tak tento člověk, Pražák mimochodem, který mě čte jenom tak sem tam, tak říká, to se musí jmenovat Šifry. Protože ty tím dialektem, kterým píšeš, tak ty se vymykáš a píšeš v šifrách a možná to někteří cenzoři nejsou ani ochotní psát anebo číst, anebo když to jsou ochotní číst, tak nechápou smysl toho, co tam píšeš. Možná je to šifra, kterou chápou ti, kteří chtějí chápat, a ti, kteří nechtějí, tak tomu nerozumí. A to možná bude jedno z vysvětlení toho, proč se daří vpašovávat některé myšlenky tam, kde jiní už dávno na tom ztroskotali a jsou dnes odsouzeni psát někde na svém osobním blogu, kde je čtou desítky lidí. A chvála Bohu, na iDnes se pořád tyhle ty texty a fotky a nápady a kalendáře a já nevím co, dostávají k desítkám tisíc lidí. Chvála Bohu za to. Máte pravdu, protože mě to taky postihlo, taky jsem publikoval před lety na bloku iDnes a podstatně docela úspěšně. Jenomže pak mi začali přesouvat z toho veřejného na soukromí, kde to nikdo neví, nečte, no takže jsem přestal psát. Takže mě v podstatě takhle o tom tu zlikvidovali. Tak teď tady máme telefon, já jsem zvědav, jestli se uslyšíme. Dobrý večer, slyšíme se? Ne, mě tady ty telefony nemůžu je zprovoznit. Nevím, co se to děje, nemůžu je zprovoznit. Tak, slyšíme se? Halo, halo, neslyšíme, je mi líto, telefony odešly, tak nevolejte, píšte SMSky. Jo, já nevím, mám tady nějaký technický problém s telefony. Fungovalo to, teď to nefunguje. Tak, vemu další SMSku. Před 5 měsíci požádala Čína o ochranné prostředky.
Po 5 měsících, tedy v neděli, odletělo z Prahy do Číny přes 40 tisíc respirátorů a podobného materiálu na popud Petříčka. Babiš byl zpočátku proti a byl označován za sobce a Vojtěch tvrdil, že je vše pod kontrolou. Mezitím Čína nastartovala výrobu ve výši přes 100 milionů denně a poskytla i po 300 tisíc roušek jiným zemím. Úterý Babiš prosí občany, ať nekupují roušky, že je nutně potřebují pro zdravotníky. V tuto chvíli je potřeba v Motole 3000 kusů denně, přičemž momentální zásoba je přes 2000. Týžden magistrát v Ostravě hrdě sehnal pro Čínu 5000 roušek jako humanitární pomoc. Není to silvestrovský pořad? Zaplať pánbu, že jen honí roušky. Nejsme přece jaderná velmoc. Petr Dětkas. Tak co tomu říkáte? Je to silvestrovský pořad. Ano, je to... Člověk už neví, jestli se má smát nebo brečet. Samozřejmě všichni specialisti na zdravotnické věci píšou a je to vidět i v mnoha článcích. Já jsem tam to probleskne v rádiu. Televizi nemám, takže nesleduju, ale prostě píšou, že žádná rouška nebrání nákaze. Ona je dobrá v okamžiku, kdy už nakažený jste, ano. Abyste kolem sebe neplival a nedoznášel kapénkové infekce, takže vy vlastně chráníte své okolí, ale já když jsem se vracel z Kuby někdy v druhé polovině ledna, tak při přestupu v Torontu už jsem byl šokovaný, že tam skoro, no všichni ne, ale velká část lidí nosila roušky. A já jsem samozřejmě na Kubě vůbec netušil, co se jedná, protože díky nefunkčnosti internetu se spoustu zpráv nedostávalo. Hledě k tomu, že to bylo v počátcích teprve, ale samozřejmě to jsou legrační záležitosti. Stejně si myslím, že nás jenom testují, co jsme schopni zkousnout, co jsme schopni nechat si líbit, zrušit si návštěvy biatlonu, nebo fotbalu, nebo hokeje, zrušit návštěvy restaurací, nebo kam až daleko půjdeme a kvůli čemu. Člověk neříká, že se nic neděje. Samozřejmě, že se děje a někde byl vyprodukován nový virus, který je nebezpečný pro jistou vrstvu lidí, ale to, co se děje kolem toho, to je naprostá hysterie. A mimochodem ty prázdné regály, to jsou paradoxy. První, co zmizelo z těch regálů, tak paradoxně byly čínské nudle a italské těstoviny. To je k smíchu. Tak to jsou trvalivé potraviny, ale za prvé ano, já jsem taky zastáncem toho, že ten virus byl uměle vypěstovaný. Za druhý, já jsem se dneska bavil s lékařem, který zná statistiky a pane Větvičko, od začátku letošního roku v České republice zemřelo 52 lidí na chřipku. Nikoliv na koronavirus, na chřipku. Nikde se o tom nepsalo. Za loňský rok zemřelo 2670 lidí na chřipku, obyčejnou chřipku. Nikde se o tom nepsalo. Samozřejmě byli to lidé starší a nebo měli další onemocnění, zkrátka ztráta imunity. Na koronavirus umírá o něco více, protože smrtnost u té obyčejné chřipky je asi 2,1 a na ten koronavirus, a znova opakuju, většinou jsou to starší nebo nemocní lidé, je 3,2 nebo 3. To znamená z určitého počtu těch tolik procent zemře. Nezdá se vám, vy jste to řekl sám, co ještě zkousneme, ale nezdá se vám, že to je naprosto stejné šílenství, jako kdysi bylo při SARS, při MERS, prasečím moru, ptačí chřipce, já nevím, při všech dalších těch takzvaných pandemií, aby lidé nakupovali nesmysle a hlavně, aby světová zdravotnická lobby vydělávala další a další miliardy na vakcínách, které jsou vždycky ex post. Jak to vidíte vy?
Rozhodně. Naprosto proporcionálně k těm číslům, co jste uvedl, tak ve Spojených státech v loni na chřipku standardní, tu v úvozovkách obyčejnou, ano. Zemřelo 38 tisíc obyvatel, což je proporcionálně k počtu obyvatel v České republice naprosto, naprosto podobná úmrtnost vlastně na tuhletu nemoc. Bereme to jako samozřejmost a bereme tuhletu novou jako něco jiného. Proč? Protože někdo nám podsouvá, že je to něco nového, zlého, což neříkejme, že ne, protože tato nemoc, pokud se jí povede zmutovat a pokud se jí povede zasáhnout větší populaci, tak může být opravdu příšerná. A my neznáme její původ a myslím si, že se to nikdy nedozvíme. Takže kloním se k tomu, že jsme testování, je testováno to, jakým způsobem se tento virus šíří do světa. Všimněme si, že během měsíce zasáhnul všechny kontinenty, zasáhnul dneska, myslím, kromě Bulharska a kromě, myslím, že Makedonie, všechny státy Evropy. Už dokonce i vedle ve Slovensku, ano. Ještě předčerem se chlubili tím, že tam nemají nikoho, protože pijou tu slupku borovičku a oni jsou takový jakoby chránění, což je pravda, ale už tam mají prvního, takže nevyhne se tomu nikdo. Vidíme, že když se přiblíží nějaká takováto nemoc, virus, tak nikdo není imunní. Žádný stát, každý se nakazit může. A teď je otázka, kam daleko necháme dojít, jak daleko necháme dojít tu vlnu propagandy a zákazů a kde najdeme tu rozumnou hranici, co ještě je rozumné a co už je nesmyslné a bláznivé, ať už je to, co se týká roušek, které nikoho před touto nemocí neochrání, nebo co se týká zákazu návštěv nebo vycházení z domu třeba. Možná někdo bude brzy hlásit, že nesmíme vycházet z domu a udělá nám zákazy a kontroly. Tak jak vidíme na mnoha záběrech, videozáběrech z Číny, kde jsou vyliněná města a lidi jsou pod tlakem policejního bytí, drženi ve svých domech a nesmí vycházet ven. Je to možná test toho, co ještě zkousneme. Ano, u nás už jsem četl, že když bude dostane někdo nařízenou karanténu, jenom karanténu, to znamená, že se navrátí z oblasti zasažených tím koronavirem a bude vycházet ven, takže mu bude hrozit pokuta až 3 miliony korun. Tak, 3 miliony, 3 miliony korun. To jsem to četl. Si dělají legraci? Strašej lidi, ale teďka nikdo už nevysvětlil, jak ty lidi, když budou muset sedět 14 dní doma, jak co budou jíst, jak se budou, kdo jim bude nosit jídlo, to jim stát zajistí nějaký dovoz? To se neřešilo. A kdo se s ním bude stýkat? Budou se stýkat v igelitových oblečcích ano, a předávat tam si věci po vzájemné dezinfekci? No to je příšerné. Příšerné. Kdo ví, co se ještě, čeho se ještě dočkáme v následujících dnech a týdnech? Přesně tak, jsem taky zvědav. Ale je to šílenství a je to schválně dělané, to jsem o tom přesvědčen. Tady mám další otázku přímo na vás. Zdravím vás a posluchače Svobodného rádia. Pane Větičko, vy opravdu nic nevíte o obchodu kosovských teroristů s lidskými orgány? Jinak mám úplně opačný názor na osobnost pana Tigrida, píše Václav. No, my jsme se o panu Tigridovi vlastně vůbec nebavili, o jeho osobnosti taky ne. Já mám pana Tigrida v úctě, protože to, jak dokázal vzdorovat nacistickému útlaku a povedlo se mu těsně zmizet z republiky a povedlo se mu těsně po 28. únoru 48 utéct komunistům a potom spolupracovat ve Spojených státech a ve Francii na tom, co dělal, tak to já považuji za úctyhodné. Ale my jsme se vůbec nebavili vlastně o tom, já jsem ho jenom zmínil jako paradox, že podstavec ze sochy Lenina byl použit na podstavec před školou, která dnes v Porubě nese jeho jméno, takže to jsme, teď nevím vůbec, jaký názor má na něj čtenář nebo posluchač. Ale teď jsem zamluvil tu jeho první otázku, omlouvám se, jestli, můžete zopakovat? Jestli nevíte o obchodu kosovských teroristů, mafiánů s lidskými orgány.
Ale samozřejmě vím, to není nic, co by nebylo obecně známo. Psala o tom i Carla Ponte, pokud se nepletu, která potom byla odsunuta z pozice toho, té soudkyně v Hágu někam do Jižní Ameriky. Psala o tom ve své knize, jak známo, ovšem nic se nikdy nevyšetřilo, nikdo nebyl obviněn, nebo lépe řečeno, pořád se někdo obvinuje na albánské straně a pořád z toho utíká a ti, kteří mohli svědčit, tak už nemůžou, protože se nedožili. O tom jsme se nebavili a dneska samozřejmě po 20 letech od bombardování Srbska právě kvůli Kosovu, tak to už není dávno ani téma, ani v Kosovu a v Srbsku to už dávno zapadlo mezi témata, která nejsou aktuální. Takže vím o tom samozřejmě, ale co s tím dnes chcete dělat, pokud nemáte páky k tomu, abyste mohli ovládat lidi v justici a abyste mohli obvinit někoho a mít něco hmatatelného. Ti, kteří o tom něco věděli, tak už dávno nežijí. Přesně tak. On tím byl obviněvaný dokonce i Tači, že to vedlo a tak dále, ale jak víme, nic se neděje, on stále je v čele kosovské vlády nebo prezidentem, takže je to už dlouho, vyšetřování skončilo, zapomeňte. Další dotaz, zdravím do studia, jaký názor máte na hrozbu islamizace naší země, a nebo snad již probíhá? A také by mě zajímal váš názor na Istanbulskou úmluvu. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. Tak islamizace samozřejmě probíhá, ta probíhá už mnoho a mnoho let, neprobíhá takovým tempem naštěstí jako v jiných zemích na západ od nás, ale je to jenom proto, že jsme v tom procesu samozřejmě začali podstatně později než země západní Evropy. Já nevím, co bych k tomu měl dodat. Každý má svou víru, my tady v Česku, v zemích staré dobré koruny české, v Čechách, na Moravě, ve Slezsku, jsme měli vždy svou víru a vždy jsme respektovali ostatní víry do okamžiku, než se ty ostatní víry necpaly do nás a nechtěli nám vnucovat svůj názor a svůj náhled na svět. V tom okamžiku se obyvatelé těchto zemí vždycky velice rychle postavili proti tomu, kdo se tady nové ideologie snažil dostávat. A náboženství, co si budeme povídat, není nic jiného než ideologie. Ať je to náboženství křesťanské, buddhistické, islámské, je to prostě soubor pravidel, který nutí své příslušníky chovat se tak, jak by se chovat podle jejich svatých knih měli. Toť vše. Islamizace tady probíhá, tak jako probíhá na jih a na západ od nás, v zemích na sever a na východ od nás jsou ty země a ti lidé přece jenom více založení křesťansky a samozřejmě pokud někdo přežije islamizaci, tak to rozhodně bude Polsko, možná Slovensko, ale rozhodně Rusko a Ukrajina a Bělorusko a Srbsko, kteří si drží svou víru a kteří jsou v ní pevní. My ve víře pevní nejsme, protože bohužel za posledních několik set let nám nikdy neposkytovala takovou podporu jako třeba Polákům a my ji vnímáme a vždycky jsme vnímali jako ideologický nástroj našich nepřátel, přirozených nepřátel, kteří obvykle byli germánského původu. Takže tady bohužel nevím, jakým způsobem tomu budeme vzdorovat, ale pokud se budeme hrát na demokraty a budeme hezky kývat na to, jak kolem nás budou růst mešity a později minarety, a budou na ulicích lidé okupovat náměstí a ulice jenom proto, protože jim jejich prorok přikazuje zrovna v tuto a právě v tuto hodinu se modlit, no tak bohužel to u nás asi nedopadne dobře. Ale já jsem v těchto věcech optimista. No víte, pane Větvičko, já si tady mi posílají posluchači na moji žádost, kde všude už jsou kebabárny.
Kebabárny vždycky dělají většinou muslimové. V podstatě vždycky dělají. A já jsem zhrozen z toho, kolik lidí z celého území republiky mi posílá informace, že už tam i v menších městech, prosím, fungují kebabárny. Protože já jsem přesvědčen o tom, že kebabárny z těch muslimů jsou jenom takovým průzkujem bojem a že jsou to buňky, které mapují své okolí, určitě dávají svým nějakým šéfikům informace, co a jak se na ně lidi koukají, jak to tam lidi berou a podle toho oni se budou rozhodovat, protože, co si budeme povídat, Česká republika je v Evropě a islám má za úkol a dělá všechno sebevražení, aby tomu tak bylo, má za úkol Evropu plně islamizovat, tak jako se to dělo třeba v zemích asijských, například v Afganistánu. Teďka v současné době se tvrdě islamizuje Indonésie a tak dále. Tak co vy na to? No jednoznačně. Já teď trošku odskočím. Já trošku posměšně ve svých blozích nazývám hypermarkety jako Hitlermarkety a sem tam se najde čtenář, který mi to vyčte a píše o tom, že to není fér vůči těmto krásným podnikům, které poskytují své služby a které jsou čisté a krásné a zaměstnávají naše lidi a bla, bla, bla. A já na to vždycky říkám, že tak jako Hitler okupoval Evropu, tak hypermarkety jsou nástrojem ekonomické expanze západního kapitálu a jsou symbolem expanze a podmanění si lokálních zdrojů. Když se podíváte, jakým způsobem funguje, když si představíte, že vy byste třeba byl výrobce nebo malý řezník nebo někdo, kdo by chtěl dodávat do něčeho podobného, nemáte šanci. Tento hypermarket je nástrojem expanze a samozřejmě přes tyto hypermarkety, nebudu teď jmenovat jaké, proudí obvykle zase jenom zboží toho konkrétního státu, obvykle ze západní Evropy, tady k nám a slouží to jako likvidace našich lokálních výrobců nebo přinejmenším jako omezení možnosti jejich působení. Protože lidi jsou hloupí a místo toho, aby si do hypermarketu zašli jednou za měsíc a nakoupili si třeba, já nevím, prášky nebo to, co potřebují chemického způsobu nebo zahraniční ovoce, zeleninu a denně chodili nakupovat ke svému pekaři, ke svému řezníkovi a ke svému mlékaři nebo sýraři, tak chodí tam denně prakticky. Jenže ono to je jednoduché, že jo? Zajít na jedno místo, nakoupit si všechno, ale nepřemýšlí to, co bude zítra. Takže proto podle mě to jsou Hitler markety. Je to systém ekonomické expanze a podmanění si toho konkrétního národa. Proto je nádherné, že třeba na Ukrajině do dneška, nebo hlavně na Podkarpatské Rusy, žádné tyto podniky dneska ještě pořád nevidíte. A proto si tam pochutnáte na místních jídlech a lokální produkci a to je chuťový orgasmus, který dneska tady málo kde zažijete. A teď zpátky k tomu, co se ptal posluchač. Co říkáte na Istanbulskou úmluvu? Ne, to ještě to předtím, tam byl dotaz, a teď jsem to zamluvil, když jsem mluvil o těch hypermarketech. Takže tady bylo, to je tenhle ten momentíček, tady to tomu zpátky. To byly ty kebaby a další věci. Samozřejmě, že to je součástí zase ekonomické a ideologické, teď to je trošku komunistický jazyk, diverze, protože všimněte si, že v 90. letech tady také vznikaly prodejničky, které prodávaly tohleto grilované maso. Ale kebaby se nejmenovaly. Jmenovaly se gyrosy. Gyrosy, ano. Gyros je původní řecké jídlo. Je to jídlo pocházející ze starých řeckých nebo z původních řeckých receptur, které převzali Turci, tedy islám. No a v jejich jazyce zase kebab.
kebab není nic jiného než točící se maso. Ano. A všimněte si, že všechny gyrosy zmizely. Ano. Všechny byly převzaty násilně, pravděpodobně, jistou formou takového jemného násilí, byly převzaty právě kebaby. A přesně, naprosto přesně vystihuje posluchač, že všude, kde se podíváte, tak tyto obchůdky jsou buď to plně ovládány lidmi z islámských zemí, anebo tam jsou naši lidé, ale je to vedeno islámskými lidmi. Takže jestli je tam testován vztah našich lidí k islámu nebo k dalším věcem, nevím, ale rozhodně je to jedna z forem, jakým způsobem ukázat výhody tohoto rychlého občerstvení, a je pravda říct, že čím jsou lidé mladší, tím více podléhají právě této modě tohoto rychlého občerstvení. Je to tak, ano, většinou mladí. Další dotaz, zdravím. Vznik státu Kosovo je to též, jako kdyby nějaká nejmenovaná velmoc ustavila stát Sudety. Už před 30 až 40 lety si Srbíni stěžovali, že je Albánci v Kosovu napadají a nutí k vystěhování. Kromě toho se tam celou dobu množili Albánci s prominutím jako králíci. To je přeci klasický příklad toho, jak se chová islám. Jinak čest památce mého bývalého svělého kolegy Rajka Dolečka. Jeho maminka pocházela z Bosny, měla jsem tu čest jí poznat jako velice inteligentní a nesmírně milou ženu, píše posluchačka Denisa. Děkuji za připomínku Rajka, to byl velice vzácný člověk a škoda, že odešel tak brzy, v uvozovkách brzy, protože mu bylo 92, 93 let, ano. Ale nebýt té tragické nehody, tak si myslím o té autonehody, tak si myslím, že by s námi byl ještě dnes, protože to byl úžasný člověk, který denně absolvoval ve svých létech cestu tady od Porubského rondlu nahoru do své ordinace, kde jednou týdně ordinoval, ale každý den tam chodil na obědy na fakultní nemocnici. A kdo tady je z Poruby, tak ví, že to není žádná legrace, že to je docela pěkný kůzy pro zdravého člověka do mírného kopečka, a on samozřejmě byl plně při síle, jak psychické, tak i fyzické. Takže škoda, že odešel tak brzo. Chybí nám, chybí samozřejmě i to, co psal, protože jeho knihy se nesmí prodávat. Jsou vydávány malými nakladatelstvími, ale dokonce i v knihkupectví, které je 200 metrů od jeho bydliště, tak nemá ani jednu jeho knihu. Je to smutné. Karel Klier. Zakázali psát a zakázali zpívat. A je to na nás, jestli nám zakážou i přemýšlet a jestli nám zakážou bojovat a rvát se o to, abychom mohli zpívat a mohli číst to, co chceme. A česky. A česky samozřejmě. Tou krásnou češtinou, kterou Karel psal a kterou mi mnozí vyčítají, že nepíšu tak, jak by si oni představovali, ale je to prostě odraz tady toho mého okolí, odraz toho, jak my si tady bavíme. Mm-hmm. Je to jedna z forem češtiny, je to dialekt, který je živý, který je jiný, než tady byl před 10 lety a určitě bude jiný za 10 let. Je to odraz toho, jakým způsobem se dnes díváme na svět a na své okolí. Ano, Karel Klier měl úžasně krásnou češtinu. To jsou zhudebněné básně a já jsem měl tu čest a štěstí, že jsem se s ním mohl dvakrát osobně setkat a popovídat si, a můžu vám říct, že na našem rádiu se hraje dost často a hrát bude. Tak to vás asi začnou více poslouchat. Ano, ano, hraje se. Zrovna tak, jako my jsme jediné rádio, které dává pravidelně i novou desku Tomáše Ortela, protože jak známo, kvůli Tomáši Ortelovi jeho kapele se zrušil Zlatý slavík, aby mu nemuseli předat cenu vítěze. Tak v tom případě mám pro posluchače dobrý tip, protože teď zrovna včera na křtu knížky Helmut
jsem se dozvěděl, že tady nedaleko od nás na takzvané Prajské v Dolním Benešově bude mít Ortel koncert právě ke dni vítězství, to znamená k 70. výročí porážky národního socialismu v Německu. Takže kdo bude mít cestu okolo, tak by se mohla zastavit a třeba si tam vyměníme některá slova, já v ostravském dialektu a ostatní ve svých dialektech. Ano, Tomáš je skvělý chlap, já jsem ho tady měl několikrát v rádiu přímo ve studiu a jak říkám, nikde jinde ho nehrajou, protože se to prý nácek. A když jsem jednoho člověka, který to také říkal, a je to velice známý člověk, analytik Jan Schneider, který to ho odsuzoval, tak jsem mu pustil jenom jeho písničky a říkal jsem mu, pane Schneidere, řekněte mi, v které té písnici, asi v pěti, je tam nějaký neonacistický nebo nacistický vzkaz nebo něco takového. A jestli chcete, já vám pošlu celé ty všechny jeho LPčka nebo ty jeho desky, co vydává, protože máme a hrajeme. On, který proti němu tak řval, musel uznat, že tam není vůbec nic rasistického a já jsem to považoval za vítězství Tomáše Ortela. Je to vzácný člověk, protože dokázal uznat, že byl ovlivněn nějakou mediální propagandou nebo nějakou mediální situací a po poslechu řekl, ano, máte pravdu, tam nic takového není, podlehl jsem. Takovýchto lidí, kdyby u nás bylo více, kteří si váží vlastního úsudku a nepodléhali jenom tomu, co slyší v médiích, tak si myslím, že by u nás bylo podstatně lépe. Naprosto souhlasím. Poslední připomínka, to není dotaz, ale připomínka. Hezký večer, pane Vladimíre, a teď zdravím Láďu Větvičku, kterého velice rád slyším na Svobodném rádiu. Poprvé jsme se setkali v Ostravě na setkání v restauraci Spolek. Dodnes na to vzpomínám jako na velmi vydařenou akci. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský a dodává. Kebabárna je i v Židlochovicích přímo na náměstí, takže další kebabárna. Tak... Je to jen na nás, jestli je budeme podporovat a chodit tam a nakupovat, anebo jestli budeme podporovat naše řezníky, kteří jsou většinou o pár metrů vedle a kteří určitě nepropagují ideologicky zaměřená jídla. Ale taky to nepořážejí tím drastickým halal způsobem. Tak. Pane Větvičko, máme čas se naplnil. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Zase to bylo příjemné popovídání. Já se zase za nějaký, ne tak dlouho, ale za nějaký čas ozvu, napíšu SMSku, protože nevím, jestli se zdržujete zrovna doma nebo venku. Tak napíšu SMSku. A teď vám děkuji za krásné povídání i za váš čas a přeju vám ve vaší práci a v nádherných blocích té jaderné ostravštině, tak vám přeju hodně úspěchu a dobrou noc. Já děkuju, přeju i do redakce hodně úspěchu a hodně síly, abyste mohli dělat to, co děláte a přeji všem posluchačům, aby neustávali v optimistickém pohledu na to, co je kolem nich, protože přesto, že vidíme, že to kolem nás nejde dobře, tak je to jenom na nás, na nikom jiném to není. Tak a protože pan Větvička byl z Moravy, tak si pustíme moravskou písničku, já ji už tady hledám. Pod Franty Uhera Morava má. Takže jenom pro vás, pro Moraváka, ale pro všechny posluchače, jak z Čech, tak z Moravy, tak ze Slezska. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc. Krásný večer všem.